dneska jsem tady špoledně, já jsem tady společně sám, jo, jsem tu sám dneska a dneska se zahrajeme Roblox a nevím, co jsem to říkal v minulém videu, ale budu natáčet na tímhle YouTube kanále jenom Roblox, protože Roblox je prostě je to strašně dobrá hra, je to srandovní hra a prostě strašně mě baví Roblox a je to lepší než Minecraft a tak. A jo, zahrajeme si nějaké vězení, protože tu je nějaký upgrade. What the fuck, proč po mě střílíš ty hajzle, že jsem nic neudělal? Ty jsi debil, vole, ty skupu jak tvůj mamu. Je... A, co se to? Blbý vězeňské oblečení. Hej. What the fuck? Proč nemůžu ven? Halo? Ty vole, nechci sedět takhle ta sračka. Halo, dejte mi aspoň jídlo. Jídlo chci. Jídlo. Vybaň vole, moje jídlo. Jídlo. Nažer se vole. Hejta, jo. Hello, malý puka. Utíkej Petře, utíkej. Nevím jak se sprintuje. Aha, mě nefunguje vlastně shift. Budu muset si koupit novou klávesnici. Jo, tady kdo je. Ečko. Čičo, mluvím s tebou. Ne s tou babičkou tam vedle. S tebou, Čičo. Ej, to máš malo životu. No. Ej, Čičo. Tak čau. Ne, to je moje auto. Čičo. Ty seš blbá, Čičo. A tam je ještě nějaké auto. Jestli se mi to zdalo. Jo, vzal jsem to. Hej, Čičo! Kde je to auto? Auto. Auto tam je auto. Jo, dneska natáčím přes Camta Studio 8. Takže... Můžete slyšet i zvuky v pozadí a tak. Ale mě strašně sedá na Camta, když natáčíte strašně na dlouho. Tak hodně dlouho se to upgradeuje. A jestli ještě něco kopnu, jestli se tady na nějak stopnu. Jo, tak? Aha, tak to je dobrý. Já si můžu posunit ty rádio. A nebo to stojí do boxy? Neznám žádnou písničku. Já mám, Já nevědět, co to znamená písnička. Já už třeba by bylo světlo, no prdele. Je tam nějaká cedula. Pojď. Tu? Garáže? Jo. Jedem do garáže, hele. Tuto jedu do garáže. Poprvé to bude nějaký policajt. Ne, to není policajt, doufám. A co tu? Textur. Galaxy. Pixel. Jo. Tak to jo. Má to nějaký problém? No? Tak, jsem si to zamkl. Moje auto toto. Nikdo auto takhle nebude mít. Ty Čičo, hej! Ne, what's up man! Ne, Čičo! Ne, what's up man! Ne, hajzle, ne! Ne! Hajzle, proč? Proč jsi mě zatkl? Mám ti taky zbyt? Já to zbiju ty hajzle. Vole, prosadím. Hej, je tady něco? Hej, jsi tady. Nějaká pistole, ne?
Это заход? Сей срат. Сожи с собой. На! Они ты срачи, Елен. Ты что стоитывала? Не ожира, только дёртывала. Я за свои за. Яку я со 150 збирателю, але мам 110. Аж так, ну. Ну, кому бухне, о, бухне то, вибухне. Бухне, кому. Саламала, руки, капка, чака. Руки, мака, папа. Эй, ай зло, я все таки умею спринтовать. Идичка, тари вам shift. О, ну то бы хитал. Si žel klavesnici je dvakrát shift. Ej. Hej, čučo, hej, hej, kam, kam. Kam, kam. Hej, hej, já se vezmu to žlutý. A ty se vezmeš to černý, okej. Okay. Tak nic, no. Jo, vezmeš. Hej, zlo jeden. Já mám 50 korun, počkej, dám ti 50! Černý auto. Ahoj, černý auto. Jedu bomby. Tu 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 tu. Tak jo, nevím jako co mám potom jako dělat, když jsem venku, tak nevím jako co mám dělat, když jsem tady moje dohra. Ale asi jdu pro to svoje nejlepší auto na světě, jo. What the fuck? Já umím řídit. Řidiče. Jo. Stoj, stoj, stoj. Stoj! Do prdele! Je tam to moje. Tu, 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 tu. Není. Nasrat, to si ho udělal znova. Za 5 korun. Stál 5 korun. Kolik to stalo? Myslím, že na to mám prachy. Ježiš, kde mám? Já jsem vzal někde 1000 korun. Woohoo! A to je, jo, já jsem to hrál, ale tady nebyl ten upgrade, tady jsem si, jo, pixel. Jo! Woo! Baby! Jede mumy. Já jsem musel tady nechytit ten policajt. Hej, já chci nějaké zbraně! Tady budou zbraně, myslím. Jo, i to tam pořád. Pojď sami, otevři se, otevři se, sestra. A to pak? Ne, já chci stopit. Tak, vezmu si svoje oblečení. To svoje oblečení, tak. Tak to byl menší lak. To je zbraň. Chci brkov. Co říkáte lidi? Dobrý, ne? Mám ještě jednu super čepku. Ej, co nám je čumíš, mám ti rozkopat, ty jsi mi ukradla to auto, vole. Moje auto. Nejdeš tady. Svině. Jsi mi ukradla to žlutý auto. Jsi mi ukradla pana blbýho. Toto je nega pan blbý. To nebylo rasistické, jo, když tam. Já nega mám rád. Nega. Ej, what's up, man? Ne, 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 jo. Taky mi nějak moc policajtů, ne? On má oranžový auto! Dej mi ho! Prosím. A co tohle auto? Je to bombička. Bugatti! Tak tolik ještě nemám. Oh, wow. Mně se ale i docela zdá, že když natačím ten Roblox, takže prostě mám víc zhlédnutí. A tak no. Ne, to jsem to prděl, já jsem to tam nechtěl. Jsem chtěl udělat takový...
Necháme Roblox s Robloxem. Má i zlatý toto. Ty, on má zlatý desky, nebo jak se mu říká. Kámo, dej mi to auto! Tam je policajt, tam je policajt. Tam je policajt, tam je policajt, tam je policajt. Tam byl policajt. Jdem pryč, jdem pryč, jdem pryč, jdem pryč, jdem pryč, jdem pryč. Ej, wow, what's up, man? Čičo, ej, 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 ej. Skokali na to asi. Co je tam za lidi? Kurde, to má pět lidi. Nerubu. Dobře. Dobrý, co? Já vím, že jsem dobrý lidi, já to vím. Ale... OK. Kouknu se, jak dlouho natáčíme. Já se vám omlouvám, že budete vždycky vidět toto. 11 minut. Tak já bych to asi... Ne. Do prdele. Já doufám, že natáčím pořád. Uf, lidi, jo. Takže já bych to ukončil někde tady. Takže já doufám, lidi, že se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a tak dále. A jo, zatím. Čus. Tady? Co tady? To je nějaká pistol, ne? Je to záchod? Sej srat. Zavři se, vole. Ne! Oni se sráčí jeden. Jsi tlustý, ty vole. Nemáš žrat tolik dortu, vole. Jak, zase za, jako já jsem 150 odběratelů, ale mám 110. Tož tak, no. No kamu, bochni, no, bochni to, vybochni. Bum, bum, jeď, kamu. Salamada, ruky, kapuka, saka, ruky, maka, papa. Ej, aj zle, já jsem taky umět sprintovat. Ej, teďka, tady mám shift. Ho, oh, to bych chytal. Ještě, že na klavesnici je dvakrát shift. Ej. Hej, čičo, hej. Kam, kam. Kam, kam. Hej, hej. Já se vezmu to žlutý. A ty se vezmeš to černý, okej. Okay. Tak nic, no. Jo, vezmeš. Hej, zle jeden. Já mám 50 korun, počkej, tam ti 50! Černý auto. Ahoj, černý auto. Jedu bomby. Tak jo, nevím jako co mám potom jako dělat, když jsem venku, tak nevím jako co mám dělat, když jsem tady moje dohraní. Ale já si jdu proto svoje nejlepší auto na světě. Jo. What the fuck? Já umím řídit. Mám řidiča. Stoj! Do prdele! Je tam to moje. Není. Nasrat! To si ho dal znova. Za pět korun. Za pět korun. Kolik se stalo? Myslím, že na to mám prachy. Ježiš, kde mám? Já jsem vzal někde 1000 korun. Woohoo! A to je... Jo, já jsem to hrál, ale tady nebyl ten upgrade, tady jsem si... Jo, pixel. Jo! Woo! Baby! Jede bomby. Já jsem musel tady nechytit ten policajt. Já chci nějaké zbraně!
rozbraně, myslím. Jo, i ten pořád. A to pak? Ne, já chci stopit. Vezmu si svoje oblečení. To svoje oblečení, tak. Tak to byl menší lak. To zbraň. Chci brkov. Co říkáte, lidi? Dobrý, ne? Mám ještě jednu super čepku. Ej, co nám je čumíš, mám ti rozkopat? Ty jsi mi ukradla to auto, vole. Moje auto. Nejdeš tady. Svině. Jsem ukradla to žlutý auto. Jsem ukradla pana blbýho. To je nega pan blbý. To nebylo rasistické, jo, když tam. Já nega mám rád. Nega. Hej, what's up, man? Ne. Jo. Mě nějak moc policajtů, ne? On má oranžový auto! Dej mi ho! Prosím. A co tohle auto? Je to bombič. Bugatti! Tak tolik ještě nemám. Oh, wow. Mně se ale lidi i docela zdá, že když natačím ten Roblox, takže prostě mám víc zhlédnutí. A tak no. Ne, to jsem to prděl, já jsem to tam nechtěl. Jsem chtěl udělat takový... Necháme Roblox s Robloxem. Má i zlatý toto. Musí. On má zlatý desky, nebo jak se mu říká. Kámo, dej mi to auto! Tam je policajt. Tam byl policajt. Nem pryč. Ivo, what's up, man? Čičo, Co je tam za lidi? Kurde ty mapy nebo? Jdem na to. Ej, pojď sami, otevři se. A to pak? Ne, já chci stopit. Tak, vezmu si svoje oblečení. To svoje oblečení, tak. Tak to byl menší lak. To zbraň. Chci brkov. Co říkáte, lidi? Dobrý, ne? Mám ještě jednu super čepku. Ej, co nám je čumíš, mám ti rozkopat? Ty jsi mi ukradla to auto, vole. Moje auto. Nejdeš tady. Svině. Jsem ukradla to žlutý auto. Jsem ukradla pana blbýho. To je nega pan blbý. To nebylo rasistické, jo, když tam. Já nega mám rád. Nega. Hej, what's up, man? Ne. Jo. Mě nějak moc policajtů, ne? On má oranžový auto! Dej mi ho! Prosím. A co tohle auto? Je to bombič. Bugatti! Tak tolik ještě nemám. Wow. Mně se ale lidi i docela zdá, že když natačím ten Roblox, takže prostě mám víc zhlédnutí. A tak no. Fuj, to je nic.
Ne, to jsem to prdel, já jsem to tam nechtěl. Jsem chtěl udělat takový. Necháme Roblox s Robloxem. Má i zlatý toto. Spí. On má zlatý desky, nebo jak se mu říká. Kámo, dej mi to auto! Tam je policajt, tam je policajt. Tam je policajt, tam je policajt, tam je policajt. Tam byl policajt. Jdem pryč, jdem pryč, jdem pryč, jdem pryč, jdem pryč, jdem pryč. Ej, wow, what's up, man, čičo, ej, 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 ej. Co je tam za lidi? Kurde, ty mapy nebo?